Tak máme zalaťovaný, takže dneska nás čeká namontování závětrných lišt, namontování okapového systému, montáž krytiny a hotovo. Taky. No stejně si musíš posunout. Ještě k sobě rady. Tam tu stranu. Zpátky. Nahoru, počkej. Takhle. Právě mě jebe, že jsme to nedodělali, že nám chybí o vole tři kousky. Ale nedá se dělat, lebo je tma jak... To vystřelilo.